jestli tady existuje Bůh. Ahoj, tady je Kuba Ryba z kapely Rybičky 48 a Pekař. Zvede vás 12. a 13. 5. do Děčína na festival Labefest, kde kromě nás vystoupí Vojta Dyk a B-Side Band, Mike Spirit, Michal Hrůza, Jarda Uhlířů, Atom Music a Ledek Janecký. A další. Máme pro vás soutěž. Pošlete nám fotku na téma Letím na Labefest a připište, na koho se nejvíc těšíte. Kdo získá lajku nejvíc, vyhraje 2 volné vstupy. Balíček svěnování. Od své oblíbené kapely. Mrkne se za námi do backstage a může se proletět na laně nad festivalem. Dobrá zpráva pro všechny je, že vstupenky na tenhle skvělej dvoudenní mejdan stojí pouze 180 korun před prodeji. Tak kupujte, dokud jsou. Těšíme se na vás. Ahoj. Je léto a já všechno v pejči mám.